Velikonoce na zámku v Kravařích svůj věhlas rozšířili už i mimo hranice Hlučínska a každoročně přijíždí více a více lidí. Nabídka produktů a zážitků je vždy velmi pestrá a také letos bylo z čeho vybírat. Navštěvníci tady můžou vidět ukázky lidových řemesel, je tady opravdu spoustu prodejců s rukodělnými výrobky, s těmi lidovými řemesly, tady přijeli paličkářky, jsou tady dráteníci, jsou tady řezbáři, takže opravdu řemesla, která už dneska nejdou tak moc vidět běžně. Při příchodu hned návštěvníky uvítala řada stánků s různými pochutinami, ale i dalšími velikonočními ozdobami. Na nádvoří se pak ozýval pravidelný klapot, který vycházel ze stánku pozvaného kováře, který předvedl taje svého umění. Tak uvnitř zámku vlastně máme 50 vystavovatelů a potom ještě dalších 80 prodejců je venku před zámkem, kde taky vlastně jsou připraveny stánky s občerstvením a mimo to i stánky s rukodělnými výrobky. Ze zámku se pak linula hudba pozvaných souborů. Každý sál nabídl něco jiného, od cukrářských pochutin, velikonočních kraslic až po nabídku produktů řezbáře či skláře, kteří tvořili přímo na místě. Nesmí chybět určitě věci, které k jaru patří, takže na zámku navštěvníci můžou vidět pletení pomlázek, jsou tady i připravené kraslice, takže přímo vidí, jak se kraslice zdobí, jsou to různé techniky, máme tady i keramická vajíčka, takže opravdu těch zajímavostí je tady dost. A v letošním roce tady máme pro návštěvníky připravenou takovou výjimečnou expozici. Návštěvníci si můžou poslechnout melodie polyfonu, symfonionu a co je taková atrakce, která se moc tak nevidí, tak to jsou určitě hrací obrazové hodiny. K zhlédnutí bylo také včelstvo a k zakoupení produkty právě z tohoto oboru. Vše doladila krásná jarní výzdoba. Neopomenuti byli ani nejmenší návštěvníci, kteří mohli tvořit v připravené dílničce či využít malování na obličej. Na své si přijdou určitě i děti, máme toho pro mě připravené opravdu hodně. Nejoblíbenější asi a nejvyhledávanější je loutkové divadelko Babky Milátky, které k nám už jezdí řadu let a i přesto je každou hodinu plno. Ani o den, to by Lucifer vyskakoval. A nejsem žádný chlupáček. Dál pro děti máme připravená živá zvířátka, protože i to patří vlastně k jaru. Takže máme tady jehňátka, máme tady kuzlata, nahoře se děti můžou prohlídnout kuřátka, takže opravdu jaro na nás dýchá na každém rohu. Návštěvníci se na této akci krásně naladili na blížící se Velikonoce. A ještě měli možnost si domů odnést tematické výrobky. Chtěla bych poděkovat všem, kteří se jakkoliv podíleli na zdárném průběhu akce. Děkuji všem vystupujícím, kteří vystupují celý víkend. Děkuji všem vystavovatelům, kteří přijeli. Děkuji opravdu všem, kteří se jakkoliv podíleli na zdárném průběhu akce, protože je jich opravdu hodně. Děkuji všem brigádníkům, všem zaměstnancům, prostě úplně všem, kteří jakkoliv se zasloužili o to, aby to vše klapalo a vyšlo. Taky bych moc chtěla poděkovat květinářství Avalanche tady z Kravař, které nám letos připravilo nádhernou jarní výzdobu, která se všemu moc líbí, takže děkuji i jim. Z Kravař Markéta Plačková.